Bageta farmář se skládá ze světlé bagety, kde musíme opět vyříznout klínek, který je proto, abyste pak viděli, co v bagetě se nachází. K namazání použijeme křenový dressing, který se v kombinaci vepřovou šunkou působí lahodně a myslím si, že i dobře. Dáme šunku. Vepřová šunka. Pak dáme opět 3 kolečka okurky. Použijeme vajíčko. A k barevnosti papriku, která určitě působí dobře. Bageta je hotová. Tak prosím, pro chuť. Tak co tomu říkáte? Vybrali jste si? Dostali jste hlad? Pokud ano, tak se naše snaha daří. A to je vše, milí přátelé. Buďte na sebe opatrní, netlačte do sebe žádné blafy a buďte vybíraví. Tak někdy příště. Naschledanou.